Už se to nahrává. Už se to nahrává. Takže letos začíná souboj titánů. Můžete se připravit. Boty, vole! Já tě nečím. Co? No, ty dva jatech. Raz, dva, tři, počkat. Prost o minulost. A já ti dám také prosím o minulosti. Au. Ukaž jazyk. Já tě ho samolostně přivážu. Počkej. Mám jeho DNA. Germetaní! Wow! Dostala mě! A do prdele, jak se to zastavuje?